Vážené posluchačky a vážení posluchači, aplikaci Anchor můžete použít také k tomu, aby vám někdo další nahrál zvukovou nahrávku, zvukový vzkaz. No typicky se to hodí k tomu, když třeba s kolegy připravujete podcast pro děti a spolupracuje na tom víc lidí, takže stačí, aby ten člověk, který chce přidat nějakou nahrávku, šel na váš profil a tam přímo na webu, na tom profilu, kliknul na tlačítko Message a potom vy v aplikaci Anchor máte tlačítko Voice Messages a tam tyhle ty nahrávky najdete. Je to jednoduché, jediné, co je k tomu potřeba, aby ten člověk měl účet na Anchoru. No, v popisu tohoto podcastu najdete odkaz na můj profil a můžete mě taky dát vzkazy, budu rád a rád vaše vzkazy potom zveřejním. A několik z vás už mi zprávy nahrálo, takže si můžete jejich zkazy poslechnout. Ahoj pozemšťané! Koup třeba notebook nebo pánev. Wow, tyto podcasty jsou fakt super. Je to tak dobré jako Triangel! Božínku, tyhle podcasty jsou vážně dobré. Co říkáš R2D2? A teď pozor, pokud si objednáte ještě dnes, dostanete za stejnou cenu ne jednu, ne dvě, ale rovnou celých deset pánví. Tak vidíte, sice se nám tam vloudila i reklama, ale i tak si myslím, že ty vzkazy byly hodně užitečné a zajímavé. Moc vám děkuju a držím palce.